Ahoj Tomáši, vítej u nás Butterflies and Hurricanes a my máme dneska další povídání naší série Mattering a dneska bychom chtěli s Tomášem vysvětlit víc příkladů o tom, o čem mattering je, inspirovat vás, dělat vám odvahu a povědět trošku o našich matteringových příbězích. Tak děkujeme Tomáši, že jsi dorazil. Děkuju, že si můžeme povídat. Ještě můžeme? Tak super. Tak. Já shodli jsme se na tom, že nejlíp se to vysvětlí na příkladech, že bychom mohli si popovídat o tom, jak mattering praktikujete vy. Mm-hmm. A já bych mohl povykládat o tom, jak se o to snažím u People.comu, mm-hmm. což je naše nakladatelství, co nás živí. A pak bychom společně mohli říct slušnou firmu, což je neziskový mm-hmm. spolek. Mm-hmm. A já bych, pokud to půjde, tak ještě bych přihodil příklad státní Montessori základky, uh-huh. kde 9 let vlastně taky pracuju na, uh-huh. na materinku. Pracoval jsem na marketingu, vlastně nedošlo, že dělám uh-huh. materinku. Uh-huh. Tak pojďme začít hned váma. Já bych možná jenom na úvod řekla, že matering je vlastně taková nová doba marketingu, protože my s Tomem oba jsme došli k tomu, že marketing je nástroj destrukce, že ničí naše duše, vytěžuje vlastně jak zdroje, tak lidský zdroje. A řekli jsme si, nebo vlastně my jsme v našem studiu přišli s tím, velmi intuitivně jsme přišli vlastně s tím nápadem, že mattering už jako nástroj prostě je přežitej a napadlo nás vlastně slovo mattering, který je od slova na něčem záležet z angličtiny a začali jsme to vysílat do světa. Začali jsme si to definovat, tak vlastně jak pracujeme, protože naše studio dělá vlastně vizuální a obsahovou komunikaci značky, tak jsme vlastně začali do světa hlásat to slovo mattering, začali jsme si pisovat k tomu nějaké věci a postřehy a vlastně teďko z toho prototypu pomalu vzniká nějaká nová verze, už na to máme i různý ohlasy lidí, kteří jako to slyší a nechtějí už vlastně do těch klasických marketingových metod a vlastně to mě to oslovilo a za to jsme hrozně rádi. Mattering, co my děláme v Butterflies? Ti skočím do řeči, děkuji za to, že jste vlastně vysvětlila. Já jsem nějak stavil na tom, že jsme to vysvětlovali v tom minulém dílu, což je blbě, protože ne každý ten minulý díl viděl a je potřeba říct, co to vlastně jako je, takže promiň a děkuji. To vůbec není zač, já nejsem zase úplně strukturovaný vysvětlovač, takže mě prostě tě doplnili. Já jste se štěnila. Tak. Ty jsi strukturovaný. Tak já bych asi začala tím, že vlastně já jsem v marketingu klasickým 28 let už možná dneska. Začala jsem v reklamní agentuře, velký nadnárodní a vlastně zažila jsem takovou tu 90. nebo toho okouzlení, tím, že jsme byli ty bozy, že jsme, jestli jste viděli Český sen, že jo, tak tam Martin Přikryl, můj kolega, kapelník bývalej, prostě hezky zapáleně vysvětluje, že ho strašně baví, jak přijde z té práce do té hospody a všichni ty kamarádi tam si povídají ty reklamní spoty a ty slogany a vyprávějí si o tom, jak nakupujou ty věci a že vlastně on z toho má hrozně dobrý pocit. A to jsme vážně v té době žili. No. Ty to znáš, že z té druhé strany, ty jsi byl na Dauerberg zadavatelem těch kampaní. Že jsme to probírali minule. Tak. A já jsem vlastně postupně tou cestou začala mít nějaké jako vnitřní volání. Nejdřív jako jsem začala jsem víc cítit, než že bych jako si to nějak byla schopná racionalizovat, že ty věci, které tam děláme, nejsou úplně v pořádku, pak jsem se tam setkala s nějakýma lidma, který vyloženě pro mě jako to nějak i reprezentovali, jako to vlastně, co ten marketing stělesňuje, to znamená neupřímnost, lež, manipulaci a vlastně ty lidi byli úplně s osobněním toho, jo. A vlastně mě pomáhal, jako mě hrozně pomáhalo to přes ty lidi to nějak možná chápat, že jsem jako ty lidi vnímala jako ty posly toho a vlastně ty lidi mě odpuzovali a já jsem vlastně před nima utíkala za lidma, který byli autentičtější, který dělali ty věci opravdověji. No a tehdy jsem přešla do jako designu, do packagingového studia k Holandiance Christine Eisenberg, která tady otevřela úplně první jako obalový studio.
A zase, jako tam jsem nasávala jako houba, strašně jsem se tam učila krásné věci. Tehdy v té době v Holandsku do dneška je prostě mekou designu jako takovýho a obalovýho určitě taky. A taky jako určitě mi to strašně dalo, ale najednou už jsem jako dozrála do nějakého stádia, kdy jsem tam zase potkávala ty kolegy, který prostě před těma klientama se nestavěli prostě za to, čemu jsme třeba v tom studiu věřili a tak dál. A zase mě to vlastně jako dovádělo k tomu, že já chci jako v té pravdě prostě pracovat. Takže mě to dovedlo k tomu, že jsem si založila vlastní studio a když to řeknu hodně ve zkratce, tak dneska je tady Butterflies and Hurricanes. Studio, který působí dneska 11 let a vlastně při nějakými 7 lety. Já si někdy, to je hrozně zajímavý, když se nad tím přemýšlím z dohloubky, tak mě vlastně velikou změnu v životě přinesly děti. No, jakože tam jsem se nějak dopekla a dozrála, když se mi narodilo vlastně první dítě, tak jsem hrozně začala řešit budoucnost téhle planety, začala jsem řešit. A ještě mi jako nedocházely úplně dopady toho, jako by skutečně té svojí práce, to, že vlastně ten jednorázový obal se stává prostě odpadem. Ale postupně se mi to vlastně otevíralo a ohromnému posunu došlo, že se mi narodila holčička. První dítě se ti narodilo? Kluk. Před kolika lety? 12 let. Jo. A to byla vlastně cesta, kdy jsme zakládali Butterflies and Hurricanes. A tam už jako už v začátku jsme měli nějaký morální kodex jako etický, jako že nebudeme pracovat třeba pro cigára, odmítali jsme různý jako ty home kredity a tady tyhle ty firmy, to když nás někdo rozhodl, nebo Sasky nebo takovýhle, to prostě pro nás nebylo akceptovatelné. Ale vlastně postupně se to dopejkalo a vlastně když se mi narodila holčička, tak se mi najednou, já nevím, čím to je, otevřelo úplně ještě jako další level. Já to popisuju jako, že vstoupila ta indiánka do toho mýho života, která prostě se mě chytla a od té doby už mě nepustila. A začala mi ukazovat takové ty věci, že jsme součástí té přírody, jako, že prostě nemůžeme žít v té oddělenosti, že tato ta doba je oddělená. A začala mi prostě ukazovat ty dopady velmi přímočaře, ty dopady té mý práce. No a vlastně já jsem před těmi 7 roky, nebo 8 roky, kdy začala taková ta jako jednak profesní vyhoření, kdy jsem cítila, že už jako nemůžu opravdu už prodat ani další jako plastovou lahvičku. Tak to bylo kdy, to profesní vyhoření? Je to 2014. 2014. A nějak to samozřejmě k tomu zrálo. No a já jsem vlastně začala hledat, co jinak dál a vlastně s mým mužem jsme si tehdy založili nějaký eco e-shop, kde jsme chtěli prodávat designový eco věci, protože já věřím, že design je úžasný nástroj změny, jakože může přinášet změnu, může přinášet jako jiný pohled na věci, otevírat srdce a vlastně jako pomáhat některým myšlenkám. Takže my jsme přes ten design vlastně chtěli pomáhat lidem otevírat srdce té udržitelnosti, ale to jsme úplně předběhli dobu. No. To jsme prostě byli, a teď to nemyslím nějak jako, prostě jsme byli úplně mimo, že v té době prostě ještě tady to řešilo třeba 12 lidí, se myslím, jeden, ty jsi byl jeden z nich. A no nicméně pak mě odvolali nějaký starosti tady ve firmě, já jsem se musela vrátit a vlastně jsem si uvědomila, že mě všechno vrací k tomu designu, že prostě moje úloha, jak ty říkáš, důlek, je prostě dělat ten design, tu vizuální komunikaci a tím vlastně pomáhat třeba ten svět nějak transformovat. No a uvědomila jsem si, že prostě pokud mě to furt vrací k tomu designu, tak já prostě musím něco s tou firmou udělat, jako protože už nemůžeme dál pracovat tak, jak pracujeme. Jako pomáhat vytvářet lži, pomáhat zabalit ty navonění zdechliny a tak dále. No a tak vlastně začala transformace a před nějakýma třeba zhruba těmi 6-5 lety mi do života vlastně vstoupila ta myšlenka toho mentoringu a od té doby to vlastně taky je strašně důležitý, já to musím říct, že já bych to sama nikdy nedala, že museli přicházet lidi do toho studia, který už jsou taky v nějaké fázi vědomí a který mi hrozně pomáhají a pomáhali ten mentoring prostě tlačit, nebo ne tlačit, to je negativní slovo, ale pomáhat mu kvést a rozvíjet tu životodárnou sílu, ve kterou my věříme. Takže
Myslím si, že je to strašně i od týmu, já bych to sama tehdy nedala, měla jsem velikou podporu, jestli ho může. No a vlastně, co na tom bylo podstatné, to, že my jsme se vlastně úplně obrátili proti tomu, co naše studio dělalo, že my jsme dělali obaly a my jsme vlastně přišli s tím, že chceme pomáhat světu být úplně bezobalovej. Skočím si do řeči, můžu? Skákej. Já tak nějak mám zapamatovaný, že jedním z předělů bylo to, že jsi uvědomila, že to, co děláš, obalový studio, to, co dělá, tak dělá vlastně odpad. A pamatuju si, že jsi byla na nějaký konferenci, když to nedošlo, je to tak? Nebo, je to tak. A to je kdy jsi tohle stalo? Já to vím úplně přesně, protože to bylo 14. listopadu 2017, kdy se tady na národní třídě, ne, 17. listopadu 2014, 2014 to bylo, kdy se dávala červená karta panu prezidentovi na národní třídě. Já jsem byla tehdy v Paříži na té konferenci, hrozně jsem litovala, že nemůžu na ty červený, které národní třídě s tou červenou kartou bej. A tam to bylo, tam se to stalo a tam jsem dostala tu pomalici mezi oči a uvědomila jsem si, co vlastně způsobuje moje práce. Strašná spousta zajímavých milníků. Mně vždycky přijde zajímavý, že když se s lidma bavím o důlku, o jejich úloze, co mají dělat, tak dost často zjistíš, že to není, jakože se jeden den probudili a už to bylo, ale že to byla prostě postupná cesta, kde až pak nějak zpětně ti dochází, že tam bylo pár takových jakoby důležitých bodů, ale že se to prostě dělo postupně. Víš, že se ti narodilo první dítě, pak si narodila holčička, pak si prostě vyhořela, už tam neviděla smysl, co děláš, že byla zpětli, založila si nějaký e-shop, který mu vůbec nikdo nerozuměl, pak tě zavolalo zpátky Butterflies, tady byla Smečka, podobně smýšlejících lidí, doma podporující manžel. Pak si pamatuju z minule, že to už bylo možná ještě později, si přišla nějaké to setkání slušní firmy a tam se potkala ještě jako další subsmečku. To je strašně podstatné, co říkáš, protože na té cestě potkáváš ty lidi, jo, který ti vlastně posunou. Jedno z těch setkání bylo s tebou, kdy to je vlastně díky tomu, že jsi vytvořil slušnou firmu, tak já jsem se přestala připadat jako ten gay z těch 70. let. Já jsem najednou seděla v kruhu lidí, kteří taky už říkali, já už to takhle nemůžu dělat dál. Jo. A takže to mě strašně posunulo. Tam si myslím, že nepamatuju si, jestli jsme o tom mluvili minule, ale jeden důležitý princip, který možná bychom mohli z toho povídání vytáhnout, tak je magnetismus, že ty čím víc jdeš k sobě, čím víc děláš to, co dělat máš, čemu věříš, je to v souladu, to, co děláš s tím vnitřním nastavením, tím magnetičtější seš a začneš přitahovat podobně smýšlející lidi. My jsme o tom mluvili. A vlastně se to pak synchronicita, tomu někdo říká, že se to vlastně pak jako děje najednou samo, že ty se přiblížíš svým důlku, děláš ty věci tak, jak je cítíš, že je máš dělat. A najednou ti prostě do cesty přicházejí lidi a situace, který tě posouvají ještě víc k tomu důlku a všechno takový jakoby najednou správnější. A zapadá to do sebe. No a najednou to prostě jako přestává drhnout, najednou to přestáváš jet proti proudu a všechno to prostě jako plyne. To je jako velmi důležitý princip. Rozhodně, my jsme třeba vlastně paradoxně díky tomu našemu e-shopu nás oslovila Nataša Foltánová, která měla tady vlastně úplně jakoby začínající Tierra Verde. A tam já myslím, že jsme se taky strašně pomohli. Že já si myslím, že nejen vlastně jako tím, že jsme jim pomohli rebrandovat tu značku, aby byla víc tím, kým je, ale vlastně mě tehdy a mému týmu hrozně Tierra pomohla se odpoutávat od těch firm, který už jako jedou v tom jiném. Nataša se hrála důležitou úlohu v mnoha životech. A pojď zpátky dojet ještě ten příběh, pokud tam je ještě něco k dojezdu a pak povyprávět teda, jak praktikuje ten netrink. Jo, tak já teda skáču do řeči, tak nevím, jestli jsem tě úplně neroz. Ne, já i metering. Já si myslím, že prostě asi před těma dvěma rokama tady s kolegyňkama začala vznikat opravdu intenzivní potřeba to, co děláme, nějak jako... Já to vnímám, tak dva roky, ten termín, že jo? Ano,
Ano, začali jsme to tak nějak jako si tady, začal nás to furt zase k tomu tlačit, že vždycky, když jsme, my jsme měli takový strašně jako, a do dneška to miluju, že my vždycky, když si tady v týmu prostě sedneme a začneme se o nějakém tématu bavit, tak vlastně jdeme do hloubky a řešíme až jako filozofické otázky. A vlastně, jako i jsme si tehdy říkali, jestli bychom to neměli vždycky zapnout diktafon, jo? Že by to bylo super třeba to jako sdílet, ale pak jsme vždycky to byli, příliš, no, byli jsme na to příliš plachý. Nicméně prostě vznikla ta potřeba. Už to vlastně, aby to šlo ven, vzniklo to jako zeměř, nebylo tam jako, měli bychom se nějak zviditelnit. Pojďme jako vymyslet nějakou novou pičičmundu, kterou správně zacílíme. Sranda, jak se vlastně ten svět vyvíjí, tak on se to děje na mnoha místech. Já mám pocit, že zhruba v té podobné době, možná to můžeme to vyhledat, to se nepamatuju teďka, ale jak jsme ve slušné firmě pořádali takový ty minikonference, tak jedna se jmenovala, pocit, jsem tě tam taky zval, protože jsem v té době cítil, že jsi spojenec, ale ještě jsem vlastně jako nevěděl nic, možná neexistoval ještě ten matrikvák. Nazvali jsme to tenkrát marketing bez manipulace. Ano. A vlastně to bylo o tom samém, o čem my se tady dneska bavíme. Mm-hmm. Akorát já jsem prostě si myslel, že se dá, jak jsem říkal minule, že se ten marketing ještě dá jako rehabilitovat. A že prostě marketing 2.0 by prostě mohl být o něčem jiným, než o čem je ten marketing dnešní. No a bum, a vlastně se to teď začíná nějak jako spojovat do jednoho proudu. Ono to jako zraje a my vlastně i těma zkušenostmi s těma klientama, který vlastně přicházejí na to naše volání, jako nějaký jako hodnotový. Máme hodně jako potřebu, já nevím proč. My jsme se tady před natáčením bavili o Václavovi Havlovi, že jo. Pro mě on je prostě neuvěřitelně lidský člověk. Jako, a ta lidskost mně přijde, že právě tomu marketingu naprosto chybí. A přijde mi, že vlastně my se snažíme hlavně na tu lidskost té společnosti upozorňovat a na to volání a vlastně na tu jakoby třeba nelidskost týhletý doby konzumní, tak prostě na to volání se nám ozývají už jako noví klienti, který, noví zadavatelé, noví úžasní projekty, který už vlastně jsou jako ani z podstaty prostě jim ten marketing jako ne, smrdí, jo. No, takže vlastně se i vzájemně ovlivňujeme. My od nich jako sbíráme ty podněty, co vlastně ten metering je, aby jsme to mohli líp definovat a líp to prostě jo. Ten svět se srozumitelnit. Že? Já jsem se tady minule nakreslil a zase si nepamatuju, jestli jsme o tom mluvili nebo ne, ale marketing, vzpomínám si ze školy, jako když poprvé jsem se dozvěděl to mohlo být 91. rok, třeba 92., že existuje něco jako marketing. Jak se jmenovala ta Bible, taková modrá s bílým nápisem. Ekonomika měla Samuelsna a Kotler, myslím, Kotler. To byla Bible marketingu. A 4P, že jo. Product, place, price, promotion. A svodky a všechny. No, všechny zase jako modílky. A vlastně, když bys vzala teda ty 4P, tak si myslím, že na tom můžeš hrozně hezky si uvědomit rozdíl mezi, řekněme, tím marketingem, tak jak ho dneska vnímáme, a mezi tím, po co se my dva tady snažíme a říkáme tomu mattering. Tak cílem marketingu je maximalizace zisku, že jo, v tom komerčním světě. On může, že jo, marketing je o tom, jak prostě produkt přinést na trh a tam ho prostě prodat. Ano. S cílem, abych já pro sebe něco získal, může to být finančně vyjádřený zisk nebo nějaký jiný. Co se týče produktu, tak vlastně to vůbec nemusí mít žádnou soustažnost s tím, co tě zajímá, s tím příběhem, prostě vemeš něco, na čem myslíš, že by se dalo vydělat, co o sobě mohl být zájem a s tím teda jdeš na trh. Jdeš na to z pravidla běžnou distribucí, že existují řetězce, existují trhy, existuje internet, tak prostě to tam jako vrhneš. Každá branže má dneska zajetý systém distribuce, tak prostě se tě o to ta distribuce postará. Cena, čím vyšší, tím lepší, co tě trh dovolí, samozřejmě se spoustou různých manipulací, poplatků, skrytých cen a promo. Tam vlastně patří, o tom bychom si mohli povídat nejvíc časem, cokoliv, co člověka přiměje k tomu, aby si ten produkt koupil, říkejme tomu zmanipuluje. A mattering na druhou stranu, tam je cílem propojit lidi okolo společného smyslu se stejnýma hodnotama.
A produktem je vlastně něco, co vlastně vyplývá z toho, v co věříš, že ty jsi mluvila o designu, například tak cítíš, že prostě jako tvým tématem je krása, tak prostě produkty, které ty nabízíš, Butterflies, Hurricanes, tak prostě vyplývají z toho. Jo? Já jsem knihomol, věřím v to, že knihy stále ještě můžou změnit svět, tak prostě prodáváme knihy. Ale vyplývá to z nějakého prostě mýho příběhu. Tak možná jenom možná vlastně, jak budeme pokračovat v tom povídání, možná bychom stále mohli jako tohleto černobílý rozdělení tam dávat, poněvadž mluvíme svým způsobem, pokud jsme byli ryby, tak mluvíme o vodě, že ono to jako není vidět, že ten marketing je vlastně jako všude. Víš co, já jsem nedávno, to bude asi rok a půl, co jsem narazila a vlastně úplně přeběhla si kůže po zádech a říkala jsem si, že se musíme do toho materingu vlastně obou daleko víc. A to je, že jsem zjistila, můj muž je učitel a on byl na nějaký konferenci pro učitele a přines domů, tam byl člověk v tísni, neziskovka, která je vlastně členem slušný firmy. A oni tam měli materiály pro učitele vytěštění. To znamená, že neziskovka musí vynakládat těžce získaný peníze od svých donorů, kde měli nějaký edukativní plakáty prostě pro učitele. Jak se brání, nebo jak učit děti, aby se bránili marketingu. A já jsem, mě tehdy úplně jako přijela vlastně mráz po zádech a říkala jsem si, tohle není možný, jo. My prostě vychováváme ty děti úplně bezbraní, jako vůči tomu, co je prostě vlastně, co na ně útočí v tom veřejném prostoru. Takže člověk tísně spojenec taky v tomhle. Ano. Aha, ano. Vidíš to. No, je to takový jako legrační, já jsem strašně vděčná za to, že ty materiály udělali a myslím si, že by se dali... Ale zastavuješ se nad tím, že neziskovka, která má omezený rozpočty, tak vynakládá část těch peněz za toho, že tiskne nějaký materiály. Nad tím já se taky často pozastavuju, no, ale děje se to u těch neziskovek. No. Protože věří v to, že se prostě určitý věci musí tisknout, věří v to, že, jak se jmenují ty lidi, co... donoři, nebo takový ty, co pochojou. Dárci, my jsme dárcem Hnutí Duha například. A teď Hnutí Duha, což je taky relativně už velká organizace, tak věří tomu, že o tyhle ty větší dárce je třeba pečovat a posílat jim pravidelné dárky třeba. Takže my jednou za čas dostaneme něco vyčištěného, například kalendář nebo nějaký karty. Tak já taky nad tím vždycky jako brečím a říkám si, že fakt ty peníze jako složitý sehnat, ty práce, kterou ty neziskovky mají, jak na kostele a přijde mi škoda každý koruny, kterou musí věnovat tomu, že tisknou nějaký letáčky nebo tyhle ty kraviny. No ale mě vlastně přijde... Je to poplatný tomuhle, že my prostě vlastně jako nechápeme, jak to funguje. A mně přijde jako vlastně šílený to, že ta ochrana před tím marketingem není třeba učená ve škole, jo? Že to není opravdu nějak jako... Že ze spousty lidma, se kterými se o tom bavíš, tak vlastně vůbec netušejí. Třeba tady kolegyňka Žanda říkala, že když se o tom vypráví vlastně se svýma kamarádama, kteří jsou vůbec kdy třeba z ekonomky, jo, lidi, tak vlastně vůbec netušejí. Jak moc jsme vlastně jako tím marketingem utvářeni, jak je přetváření vůbec to, kým jsme? Jo. Tohle to pomaličku jakože zaparkoval a šel bych zpátky, jenom mi to připomnělo, když mluvíš o tom, že se bavíš s lidmi z ekonomky, kde se učí marketing, kde se učí neoklasickou ekonomii, tak já si vzpomínám na svý studium MBA, kde jsme měli všechny tyhle ty jako hustý předměty s cílem maximalizovat zisk a taky jsme měli etiku podnikání, etiku biznesu, ale to bylo tak slabý. Ta výuka byla v angličtině a sem tam jsme měli i český učitel. No a zrovna shodou okolností učitel etiky moc anglicky neuměl. Vlastně to byl takový předmět, který jsme ani nevěděli na MBA, proč studovat, proč bys měl studovat etiku, když jsi tam od toho, jak vydělat prachy. Vím, byly to pozdní 90. leta, možná se to změnilo, ale dovedu si představit, na VŠE jsem dlouho nebyl, ale dovedu si představit, že se to moc nezměnilo, že jako etika pořád ještě jako je, pokud ten předmět tam vůbec je, tak jako velmi okrajový. Přitom je to jako naprostý základ, jestli máme prostě se postavit těm krizím, který se nás valí. Ale pojďme to zaparkovat, prosím tě. Jestli můžu poprosit, jestli potřebuješ ještě doříct svůj příběh, dořekni, ale jinak prosím tě, pojďme na to, jak mentoring praktikujete v Butterflies Hurricanes, ať jsme u toho příkladu. Jo.
Já možná bych jenom pro diváky řekla, že my vlastně tím, že spolupracujeme teď na redesignu webu slušný firmy, kde vlastně meteringu se taky budeme věnovat, tak tam je hezky zpracovaný, to má i fakticky vlastně, co marketing je a co metering je. Tak my bychom to nazdíleli na obrazovce, ať to lidi můžou vidět, ať si to můžou srovnat. A je tam i vlastně i nějaký marketingový devatero. A já tady se budu trošku dívat do toho papíru. Devatero máme zatím. Ale on se jako to může přibývat, ubývat, protože ty věci se samozřejmě v čase mění. Ale jak to děláme? Já bych řekla, že prostě jedna z klíčových věcí je vybírat si vůbec, jako kam ta tvoje energie vlastně teče. Jo. A to je prostě pořád pro nás proces. Náš sen, já hrozně ráda mluvím o snech a na sny se i svých klientů ptám, náš sen je vlastně pracovat už jenom v tom smyslu, pracovat jenom už pro smysluplný projekty, myšlenky. To samozřejmě, bohužel ještě teď do toho hodil COVID vidla, že jo, tak to samozřejmě je pořád snem, ale my se ho nevzdáváme. A to znamená, že my zeď velmi pečlivě vážíme vlastně, pro koho pracujeme. Nastává to většinou tak, že tady, jako když nám přijde nějaké nové oslovení, tak teď čím, jak jsme víc už v tom meteringu usazenější, tak u některých jako poptávek třeba už víme rovnou, jo, to nemusíme ani tady s týmem prostě řešit, prostě už holky rovnou projektěčky napíšou. My se moc omlouváme, pokoře, jo, že prostě tohle už jako neumíme. A pak jsou tam projekty, u kterých máme velký otazníky a u kterých já třeba upřímně pořád nevím. Jo, my třeba jsme vlastně jako před rokem a já jsem hrozně ráda, že nám to i vlastně jako naši, třeba lidi, co nás sledují na Facebooku tak, nebo na Instagramu, tak nám to jako dávají. Jo, jakože že nám i dávají nějakou korekturu a třeba my jsme... Jestli správně rozumím, že něco hlásáte a najednou něco uděláte a vás ty to přistihnou. A my strašně, ano, rádi za to taky jako v tom rádi vedeme debatu. Jeden z velkých otazníků pro nás byl třeba před rokem a půl nás oslovil Rohlík. A my jsme jako... Já mám k tomu, to je na úplně jinou debatu a nebylo to úplně pro nás jednoduché rozhodnutí. My jsme to tady prostě interně v týmu hovořili, pak jsme nakonec rozhodli, že to uděláme hlavně kvůli tomu projektu, který byl partikulárně hodně zaměřený na ty myšlenky, které jsou nám jako blízký. Ale co je pro nás velmi těžký, je vlastně potom to nějak ohlídat, že? Protože ten zadavatel se to u nás jednorázově zadá a vlastně my už pak nemáme možnost vlastně mu to pomáhat spolu definovat. Tam já mám pocit, jestli ti můžu malinko do toho skočit, že čím líp, ono to je jako když si vybíráš lidi do týmu, čím líp se potkáte na hodnotách, čím víc vidíte ten svět stejně, tím pravděpodobně ten proces té spolupráce bude vlastně plynulejší a jednodušší, protože vrána si sedla krávně. Čím víc to bude vlastně jenom o číslech na začátku, nebo když bys vybírala člena do týmu nějakého kolegu podle toho, že to je expert a vlastně bys vůbec neřešila, jak se dívá na svět, tak to pak bude pravděpodobně rovno. Takže se mi líbí, jak říkáš, že se snažíte si vybírat, s kým děláte. A zaujalo mě, že snem je už dělat jenom ve smyslu, což je vlastně... Tak to je dneska, ale když se nad tím zamyslíš, tak je to absurdní, že jsme nucený, že vlastně ta naše společnost je nastavená tak, že vlastně vůbec smysl bys řešit neměla, protože máš dělat to, co ti přinese zisk. Ať už podnikateli nebo zaměstnanci, že jo, prostě hledáš si práci tam, kde si prostě vyděláš na živobytí, nebo kde někde vystoupáš po nějakém žebříčku a staneš se někým. To je vlastně absurdní, protože člověk potřebuje smysl, že jo, jinak je prázdný, jinak prostě duše pláče. A z toho pak profituje hlavně marketing. To mě na tom tak zaujalo, no promiň. No a mě třeba k tomu teď, co říkáš, napadlo, že já třeba jako designer, tak pro mě ta práce jako na těch projektech, které jsou v tom smyslu, je léčivá. No, je to neuvěřitelné, co se jako děje. Je to jako opravdu, že tebou jako protejká, jako že tam nemáš ty strachy a obavy a jak ta prezentace dopadne, jestli se to bude líbit a jestli vyhraješ ten tender nebo něco, ale vlastně jako pracuješ
spolupracuješ v tak hluboký harmonii jako s těma lidma, jo. Jakože spolu tvoříš a vlastně jako ve finále tam ty peníze vůbec nejde. Jo, jde tam prostě o tu hodnotu, kterou spolu vytváříte. Myslím si, že jde. Pokud jsi v komerčním světě, ono, spousta věcí může fungovat své pomocí, výpomocí, neziskově, dobrovolnicky, ale pokud jsme v tom komerčním, tak myslím si, že o peníze jde vždycky. Akorát asi se shodneme na tom, že ty peníze jsou, když je to správně a nějak se to jako nastaví, tak se to nějak jako vymyslí, vždycky to nějak jako jde. Ale myslím si, že je důležitý říct, pokud se bavíme o komerci, o tom jakoby finančním světě, kde vy jste agentura, my jsme třeba v pozici toho klienta, takže o ty peníze tam jde. My taky to spolu nějak jako řešíme a nacházíme prostě cesty, tak aby to prostě mohlo fungovat. Já to jenom doplním, nechtěla jsem říct, jako, že nejde vůbec, protože jsme v nějakém systému, kde jsou nějakou hodnotou, že jo? Ale co jsem chtěla říct, je, že najednou ztrácejí jako tu důležitost toho, že prostě najednou ti nevadí, že jich dostaneš méně. Jo, musí to být udržitelný, musíš dostat jako tak, aby si tady v tom systému mohl nějak fungovat, ale najednou už nepotřebuješ jako růst a vydělávat jako víc každý rok. Jo. Já si myslím, že v tom materingovém světě to s penězma je tak, že potřeba je, a my jsme to spolu zažili, jo, tak to webu třeba teďka se domlouváme na knize, že je potřeba je vyřešit tak, aby se to dalo schodit ze stolu, ty prachy, aby bychom se mohli soustředit na práci. A vyřešit to znamená, že vy si řeknete o určitý peníze, který vám zaplatí složenky a mzdy a veškeré náklady. A pro nás na straně klienta jsou to peníze přijatelné, kterými jsme schopni zaplatit vlastně. A pokud se shodneme, tak super, házíme to ze stolu a vrháme se do práce. A pokud to možný není, tak prostě vymýšlíme jiné cesty a může se stát, že se taky neschodneme, že to prostě jako nejde. A mě jako určitě zajímají i jiný jako alternativní ekonomické výměny, bartry a tak dále. A to je úplně taky jako skvělý způsob, jak vlastně fungovat. A dokonce jedno španělský designový studio, který jako před lety, na který jsem narazila, tak pracuje jenom jako za vlastně věci. No, já jsem zkoušel taky v People.comu jedno v období, protože jsem taky zjistil, my peněz potřebujeme relativně hodně málo, že jsme hodně vlastně v rodinný a v sousedské ekonomice, hodně věcí si dáme své pomocí, takže toho jako potřebujeme, my máme víc peněz, než potřebujeme, dalo by se říct. Takže já jsem zkoušel jednu chvíli, vlastně jsem to nikdy nezrealizoval, ale bavili jsme se vevnitř s účetním, jak by to šlo udělat, že by za své služby dostával jídlo. Že my potřebujeme vlastně jako hlavně jídlo. A neprošlo to prostě přes účetního, protože to by jako, jak bys to chtěl jako účtovat, systém a složitý. Ale to je hrozně vtipný, to byl hrozně vtipný závěr našeho e-shopu s mým mužem, protože my jsme vlastně strašně nás to bavilo hledat ty produkty, které by tam byly nádherný, jednat s těma, to byly taky jako lidi třeba Beeswrap, že jo, to byla prostě před těma 7-8 lety dáma v Americe, která prostě dělala ten ubrousek, že jo, z organické bavlny, zavlený v tom čelém vosku, jako na jídlo. A prostě tehdy to bylo úplně, jako mu jsem to ukázala, tak lidi úplně, že to nádherně vonělo. Nádherně to vlastně sloužilo, jo. Uchovávalo ty potraviny prostě nesmírně dlouho, bez toho, že by se tam děli nějaký procesy v tom, jako prostě jsme to milovali. No jo, my jsme postavili ten web, mě bavilo to navrhovat, kreslit všechno a prostě pak, ale přišlo to, že my jsme museli prodávat. Na to ten e-shop náš dojel. Nás to prostě nebavilo. No vidíš to, ale zkusila jsi z toho. Jo, třeba si vyzkoušet všechny ty jednosměrky a přes jednosměrky se dostaneš pak jako, když posloucháš přichod, tak se k tomu důlku dostaneš. Ale já tě furt přerušuju. Pojďme zpátky k tomu, jak vy to žijete. Mluvila jsi o tom, že se snažíte dělat ty věci ve smyslu plná práce léčí. Tak. Určitě vlastně hodně už čistíme to zadání na začátku, že jako už klientům rovnou říkáme, hele, ale tohle jako může být greenwashing,
tohle může být, jste si tady tím jistý, a vlastně snažíme se jim pomáhat to vyčistit, jo, protože jak to není čistý v tom prostoru, že jo, čistě je popsaný a spousta nejasností okolo toho, co vlastně ekologický je a co se ukázalo být slepou cestou, tak se jim snažíme jako pomáhat to čistit už na začátku. Česká. Abychom předešli tomu, že pak budou z něčeho obviněný, nebo že ten jejich záměr nebude prostě tak úplně. Což znamená teda ale pro vás asi hromadu studia. Vím sám na sobě, jak dlouho mi trvalo uvědomit si, jaký je rozdíl mezi greenwashingem a vlastně jako skutečnou zodpovědností. Smekám teda. No, já vůbec netvrdím, že to děláme nějak dokonale. Ale se bavili o tom, že jsme v procesu hledáme to, hledáme to a upozorňujeme na to a pomáháme těm klientům vlastně jako se na tím vůbec zamýšlet tady na těm otázkama. Jo. Děkuju. A určitě potom je pro nás třeba hrozně podstatný, aby v celém tom kole toho produktu, vlastně říkáme těm našim dodavatelům, že často nás oslovují kvůli tomu, jaký teda ten materiál mají vybrat, že jo, na to, aby to zabalili co nejekologičtěji, a my jim ale říkáme, jako je strašně podstatný, jako ta udržitelnost a vlastně vůbec celý ta myšlenka meteringu je, že to není jenom o tom, jak to zabalíte, ale jak se to vyrábělo, z jakých zdrojů, odkud se to dováží a tak dál, jo. A vlastně, když prostě zabalíte něco sebezeleněji a je to prostě z Číny prací dětí vzniklý, tak prostě super, je to jasný. Pořád jako greenwashing. Takže určitě si myslím, že teď je to tak nějak i jako hodně v tom společenském cloudu, že to hodně lidi teď jako řeší, takže vedeme tady ty debaty a pomáháme jim vlastně zvědomovat, že to není jenom o tom materiálu, který vyberou. A je to i o tom afterlife, o tom materiálu, že je to o tom, jak potom se odbourá, nebo se vrátí do toho. Ideálně, aby se vrátil. Cycling, že jo? Aby nebyl odpad. Jenomže do toho, to je prostě strašně komplikovaný v tom, jako, že ty vlastně chod narážíš jako na ten systém, jo? Že prostě, když chceš koupit nějaký jako třeba i dobrý obaly, tak ten dodavatel už tě nutí, ty to nemůžeš koupit jako malej výrobce třeba v 500 kusech. To musíš nakoupit v 5000 jako kusech, jo, a tak dále. Ten celá ta obchodní jako řetězec, takový ten velký obchodní řetězec je často nastavený prostě na ty velký prostě odběry. My máme třeba jedno zadavatele, který vlastně chce dělat nějaký hodně jako zdravý drink, a oni měli problém vybrat lahvičku na to, jo, kterou by odkoupili vlastně jenom jako v malém nákladu. Prostě to není možné, takže skončili prostě s plastovou. A vlastně to jako není možné jako tady to ještě pořád vyřešit. Jo. Já myslím, že by cesty mohly být. Mohli bychom jako si zabrainstormovat. Když to obecně o filozofii obalu, tak myslím, že jsme minule zmiňovali, že skutečně ekologický obal je žádný obal. Přesně že tak. Druhý level je zálohovaný a možná mezi zálohovaným a žádným je nějaký upcyklovaný, že prostě jo, takže si myslím, že když děláš juice, tak prostě dělej stáčený juice nebo ho dávej do nějakých prostě flašek od vína. A my jim neustále třeba doporučujeme, že vlastně napomáhají i bez obalů, že jo, všem bez obalovým obchodům vlastně dál prosperovat, že jo, tak tam ty. Ale myslím si, že to jde o to líp, o co víc je to podnikání místní, když to taháš z nějaký dálky, distribuješ to do ještě větších dálek, tak ty potřebuješ nějaký obal, který ti udrží tu trvanlivost. Když jsi v místě, tak vlastně si můžeš o to víc dovolit to stáčení, ten vlastně jako aby není tak důležitý, aby to bylo trvalý. Může to být čerstvý, tak, že? Což je taky, že trvanlivost na úkor čerstvosti. Nemusíš tam dávat přesně ty chemky, které to prodlužují, prostě které se nám v těle dělají, Bůh ví co, že. Určitě, takže respekt. To je taky jako zajímavé, že vlastně ty poznáš tu zralost toho zadavatele už podle toho, jak přistupuje vlastně k lidským zdrojům jako a tak dále, jako i vlastně k tomu svýmu zákazníkovi vlastnímu. Jo. Takže taky už máme třeba často, nebo často, méně často, spíš je to pořád u těch velkých, ohromných nadnárodních korporací, že tam vidíš, že prostě tam to úplně chybí. Tam ten respekt je, tam nějak se ztratil. Jo. Tam nebyl nikdy, tam je nadřízený, podřízený a ten přemýšlí, ten vykonává. Tečka. No. Tak, to si myslím, že jak je dobrý si nalít čistého vína a vědět, jak určitý entity prostě fungují, protože pak
pak vlastně myslím si, že si ušetříš energii s tím zkoumáním, jestli tam respekt je nebo není, protože tam, pokud tam je, tak je v nějakých mikrobuňkách, v nějakých odděleních, kde je nějaký jako by člověk, který se tam snaží budovat nějaké sebeřídící ostrůvky, ale, uh-huh. ale v té organizaci to nemůže takhle fungovat, tam uh-huh. není místo pro respekt. Uh-huh. No a jako jeden z těch jako nejdůležitějších nástrojů, si myslím, pro nás je ta intuice. No, tam je to opravdu, já se, jako když děláme nějaké těžké rozhodnutí, tak to se mi vždycky ukázalo být jako nejlepším rádcem, ta intuice. Jo. Ta indiánka, to zrcadlo večer, do kterého se podíváš, jak to a jakkoliv to definuješ, tak prostě i jednak samozřejmě ty rozhodnutí děláme jako i v týmu, ale pak na závěr to stejně uděláš podle toho pocitu, který jako vevnitř máš. Jo. Dokážeš to nějak ještě nám analytickým typům vysvětlit, jak funguje intuice při rozhodování a tom, s kým budete dělat? Je to ten pocit v břiše? Pocit v břiše, já z něčeho nemůžu spát. Třeba. Je takhle, aha. A často se mi vlastně, když jsem to jakoby znásilňovala, ten špatný pocit, tak jsem to vždycky velmi jako vrátila do bumerang. Takže si všímáš pocitů, který máš z těch různých situací a podle toho se rozhoduješ. Super, chápu. Já jsem s tím měla vždycky velký problémy, protože já jsem jako hodně pocitový člověk a hodně je to dominantní část mým v životě a vlastně jsem na to vždycky v tom světě obzvlášť marketingu narážela. Jako bylo to až vysmívaný, bylo to jako až jako znevažovaný, takže jsem měla tendenci si to sama zpochybňovat. Ale vlastně jakoby velmi tenhle ten sval zesílil po narození těch dětí. Tam už jsem jako měla ty bytosti, pro který už jako to musím dělat. Myslím, že jsme o tom taky minule mluvili. Snad to byla ta diskuze o těch terpisových organizacích, kdy já jsem říkal, že ryba smrdí od hlavy, že to jde dost často za zakladatelem a že dost často za těma organizacemi jsou lidi, kteří prošli nějakou osobní transformací. Je tam nějaký těžká nemoc, nehoda a dost často je tam narození dětí, který tě vlastně nějak znovu napojí na ty pocity. A já jsem se tady právě napsal, jak si prohlásila, že jsi hodně pocitový člověk, což mi přijde vlastně, vím, proč to říkáš, protože my nejsme v pocitovém světě, my jsme ve světě racionálním, ale přijde mi to podobně absurdní, jako to, že máme sen, že chceme pracovat jenom ve smyslu, protože taky jsme o tom jenom mluvili, že naše pocity jsou vlastně tím, čím jsou kontrolky na přístrojové desce v autě. To jsou vlastně emoce, že pocity ti hlásej, co máš dělat. A pocity ti říkají, co je správně, co není správně. To je v tomto případě konkrétním, co je pravda, co je lež, s kým máš být, s kým nemáš být, máš jít doprava, máš jít doleva, jak se máš v životě rozhodnout. No, to ti hlásej, jenom pocity. Řekni mi, Tome, proč je to vlastně tak, já jsem v posledním podcastu, že, nebo v tom rozhovoru jsem se říkala, že se mi ulevilo, když jsem narazila na ten výraz, ta účelová racionalita, jo, který to vlastně jakoby najednou mi hrozně se ulevilo, protože jsem najednou viděla, že tady je opravdu nějaký nástroj, s kterým třeba marketing opravdu rád pracuje, aby vlastně jsme se těm pocitům bránili, že já jsem mnohdy cítila pocit viny, že jsem pocitová, nebo jako nepatřičně, jo, že... Tak už to, že jsi žena, že jo, v této společnosti, jako... To je dneska to pojďme to možná nechat i zaparkovaný teďka a já se omlouvám, že mám vždycky potřebu tam něco jako ti... No, pak už tě máme nadspaní. Pojďme prosím zpátky k materinku u vás. Já si jako myslím, že tohle, autenticita, to je taky jako strašně důležitý, že vlastně ještě, hodně mýš. Často tady já obecně mám dojem, že hodně... Tady u nás v zemi, a teď to zkusím říct, co nejpozitivně, protože já se vždycky snažím toho našeho zákazníka českýho bránit před těma jako korporacema, protože ty korporace mají zvenku tendence, že z těch matek, těch centrál, třeba tady českým zákazníkem pohrdá. Nicméně my tady z historického kontextu a tak dál, jako originalita nebyla oslavovaná, jo, nebo i autenticita a tak dál. To znamená i to školství, co já jsem absolvovala, snad vedení k tomu, přesně, máš džíny, prostě
napráskáme tě, že jo. A já nevím co, takže byli jsme tak jako do té šedě, jakoby usazovaní a o to víc vlastně, to je jako na další vyprávění, ale i holky, ženy, že jo, u těch to vidím mnohem víc u ženy, jako že se mnohem víc ještě bojí do té autenticity se obout a opřít. Muži s tím nemají zdaleka takový problém. Ale vlastně ta autenticita, to je něco, co podle mě vytváří značku Butterflies & Kings. My prostě říkáme to, co děláme a děláme to, co říkáme. A je neskutečný, kolik vlastně třeba zadavatelů se toho bojí. Jo? Nebo je to vlastně ani nenapadné, jako že by měli třeba mluvit o nějakých slabostech nebo o něčem, co procesech, jo? Nedokonalostech. Že to je vlastně ten příběh, který vyprávíš a tím vlastně se dostáváš do té autenticity. Nevím, jestli to popisuju úplně správně, ale... Já ti rozumím. A myslím si, že by zase jsme možná z toho se mohli pokusit vytáhnout nějaký černobílení. Přijde mi, že ten materingový svět stojí především na důvěře. Není to, že bychom vytáhli na sebe. My jsme už spolu něco vytvořili a nevím o tom, že bychom spolu podepisovali nějaké smlouvy, že bychom do toho dali právníky, že by tam byly nějaké jako klíčky. Vlastně se nějak dohodneme, napíšeme si maily. Teď v těch mailech je vlastně jako popsané, jaké jsou ty podmínky, nic víc nepotřebujeme. A tím, že žijeme to, co říkáme, dodržujeme slovo, snažíme se fungovat ohleduplně, že když se na něčem domluvíme, tak to platí, tak vzniká důvěra. A myslím si, že ta plyne právě z té autenticity. A že myslím, že je to taky důležitý zdroj toho magnetismu, o kterém jsme mluvili, že čím autentičtější seš, tím víc jsou v souladu činy a řeči. Tak tím víc to přitahuje podobně smýšlející lidi a odpuzuje ty, který to vlastně jako nezajímá. A mně přijde strašně zajímavé, moc se toho vlastně tady jako bojíme, jo? Já sama jsem to zažila tím, že jsem vlastně třeba dělala v té reklamní agentuře, tak tam seš jako, tam jsme si všichni na něco hráli, jo? Když jsi na nic nehrál, tak si prostě... No, tam si kolik let si chodila do školy? No, to jako minimálně 9letý, spíš 15letý, možná 20letý výcvikový tábor v nevybočování, v podřízenosti, úctě k autoritám, tam ano. To vlastně všechno má svůj kořen, že jo. Ono se to pomalčku mění, ale mělo by se to měnit daleko, daleko rychlejc. Jasný. Zase jsme udělali filozofickou odbočku zpátky k materingu. Tak. Od autenticity. Co si myslím, že je taky jakoby důležitý i v materingu je znát dobře svoji cenu. Že my jsme prostě přes vlastně práci, my jsme si nejdřív špatně definovali metering a mysleli jsme si, že metering je, že děláš prostě všechno, co má nějaký jako smysl, co v tobě jako zažehne ten sparkle a že to je prostě naše poslání a vlastně jsme se na tom dost uvařili. Měli jsme roky. Ve smyslu toho, že jste toho dělali moc? Dělali jsme toho moc. Nebo že jste si za to nedokázali říct. Některé věci jsme dělali prostě zadarmo, protože jsme měli pocit, že prostě to tím něčemu pomůžeme a vlastně úplně takový jako nešťastný efekt mimo děk se stal, že třeba ty lidi si pak ty práce nevážili. Což je, že vlastně jako ty peníze tam nám pomáhají definovat nějakou jako smlouvu, nějakou jako hodnotu té práce a mně přijde, že pak jako všichni k té práci přistupují k tomu meteringu jako zodpovědní. Zatímco, když pracuješ třeba s marketingovým zadavatelem, tak tam ti často tu hodnotu určuje on. Vůbec se s tebou naprosto odmítá bavit o tom, jako na poslouchatě. Tam prostě tohle je hodnota té práce. A často pak odmítá jakýkoliv diskuze o tom, že tam byly třeba nějaký jako z jejich strany daleko větší nároky a tak dále. Vůbec tam jako nepřipouští se diskuze. Zatímco v tom meteringu to je, jak to popsat, to plyne. Jo? Jako tam prostě automaticky většinou ti klienti chápou, že ano, teď jsme třeba něco změnili nebo a tak dále. Nebo je to trošičku jiný. Už jsme o tom mluvili, dostat peníze ze stolu. Já tomu někdy říkám peníze na prvním místě. Že jak zase někdo víc, někdo míň, jsme v tom komerčním světě. Máme své složenky a peníze je potřeba vyřešit. Tak, aby jsme se mohli věnovat té práci.
myslím si. Ale myslím, že tam je ten důležitý princip, který slyším taky z toho, co říkáš, že myslím, že to je dobře vidět ve stavebnictví, že máš nějaký prostě projekt a pustíš se do toho. A teďka zjistíš, že mezi realitou a mezi tím, co bylo namalovaný, je veliký rozdíl a vznikají takzvaný více práce, méně práce, vlastně se to furt mění. Aha. A teď myslím si, že v tom materingovém světě víme, že se ta energie nějak jako přelivá a musí být v rovnováze. Takže pokud my zjistíme, že té práce je mnohem víc, nebo víc obecně, než jsme si mysleli na úvod, tak prostě se k té diskuzi o penězích znovu vracíme, tak aby to bylo prostě správně a vyrovnaně. Když to v tom marketingovém, hele, podepsal jste to ve smlouvě, máte smlouvu, jo, nazdar, měl jste líp číst, měl jste si to líp ošetřit, měl jste si najmout lepšího právníka, nazdar. No. Teď máme takový, jestli můžu, takovou mikrohistorku s knížkama, zajímavou. O víkendu jeden člověk si u nás koupil 100 kusů mý knihy. A bude je rozdávat knihovnám, starostům a tak dále. Ta knížka stojí 589, nechtěl žádnou slevu, takže my jsme dostali 58 900 korun. Mm-hmm. Něco dáme samozřejmě za distribuci a tak dále, ale je to hromada peněz. A bylo zajímavé vlastně s Peťkou, kdo vlastně si říkali, hele, to už jako energeticky není úplně správný, ne? Že ti někdo jako dá takovouhle horu peněz, tak by to chtělo, protože nějak věříme, že jsou nějaký virtuální účty a že když se někde jako hodně nahromadí, tak je někde nějaký jako nerovnová disbalanc, že by to chtělo jako vyrovnat. A to je vlastně jedna věc, která se stala asi v sobotu a nějakých pár dní předtím se stalo to, že mi paní napsala, já jsem to dávali na Facebook, možná jste to viděli, že se mě ptala, jestli eko, bio, lokální, bez obalu život by se dal v Česku pořídit za 13 000 korun. Což já vlastně jako latentně v sobě někde mám, že vím, že víc a víc lidí se propadá do chudoby, že polovina Čechů si nesáhne na tzv. Důstojnou mzdu, mm-hmm. a že je to jako veliký téma a že spoustu těch věcí, které já se nějak snažím žít a které pomáhám tady spolu hlásat, tak jsou vlastně jako pro hipstry. Jo, jak se říká, nebo prostě pro lidi z vyšších příjmových skupin. A že pro spoustu lidí to není. A tak mě vlastně se tyhle ty dva zážitky spojily a říkám si teďka, že bych chtěl někde říct, hele, my jsme teď dostali 58 000 korun, to znamená, že my si můžeme teď dovolit tu knihu dát zadarmo lidem, kteří si ji nemůžou dovolit. Protože 589 korun pro samoživitelku s 13 000 korunama je jako, myslím, že příliš. A takže v případě, že by byl člověk, pro který je to moc, a zároveň ale si určitě chci přečíst, má ten prostor a čas, což spousta kolik lidí nemá, ale v případě, že jo, tak prostě máme X, který jsme schopni poslat zadarmo. A vlastně takhle se snažíme jako dorovnat tu energii. Tak to mě teď tak jako... To je skvělý. A že těch modelů takových, tak si myslím, že může být. A mně přijde i fantastický, že prostě někdo tohle to udělá, protože já jsem o tom sněla. Já jako, že by tato kniha, kterou jsem napsala, měla být fakt jako ve školách. Že by, protože já samozřejmě vedu i nějaké jako debaty prostě s různýma učitelama nebo ředitelama škol a tak dále. A tam prostě vidíš, jako, že to zase jako... široká veřejnost vlastně jako nevědí o tom, co ten marketing vlastně v našich životech způsobuje. Jo. A podle mě tam je to, ta tvoje kniha, to tam krásně prostě celý jako propojuje. Mně se pro mě jedno z velkých aha z tohle rozhovoru je termín ochrana před marketingem. Protože to je vlastně jinými slovy, to hrozně hezky řečený. Jedna z úloh té knihy, to bylo vlastně jedna z mých snah, bylo vlastně pokusit se pomoct lidem ochránit se před marketingem. No, to je, jo, souhlas. Promiň, zase to utekli. Utekli jsme, ale já si myslím, že to podstatný asi z toho, jak my, to jsou ty úplně jako nejdůležitější pilíře, který jsou strašně podstatný, většinou jsou pro mě nějak jako svázaný s nějakou jako hodnotovou věcí. Jako mě přijde, že ten metering strašně, tam je důležitý prostě se pořád napojovat na nějaký ten, já nechci říkat vyšší princip, já nechci, aby to znělo nějak jako nabumřeně, ale mně přijde, že úplně jsme přestali v tom veřejném prostoru jako
etice, morálce, hodnotách mluvit. Strašně tady chybějí lídři, že jo, který by mluvili o tom, že lidskost je důležitá hodnota. Pojďme, co to je vlastně, a pojďme se k tomu vracet. A mně přijde, že jsou to takový ty jako já si myslím, že ty svým způsobem v té knize taky říkáš, že pojďme se vracet k tomu, co už jsme zapomněli, jo, že to tam, že to jako někde víme. Ale jsme v tom rat raceu a prostě ženeme se teď, musím zaplatit tu hypotéku, tahle něco. A vlastně jsme zapomněli na to, že prodáváme jako jedy. A vlastně to děláme úplně bez mrknutí oka. My se asi nevyhneme, a tahle diskuse se dneska nepatří, ale nevyhnu, tak já jenom jakože nadhodím a můžem zaparkovat. A možná by se té diskuzi měl věnovat někdo jiný. Ale myslím, že se nevyhneme diskuzi o ekonomickém systému, kterým je neoliberální kapitalismus, což je extrémní forma kapitalismu, která vystihuje privatizaci nad veřejný majetek, usiluje o maximální deregulaci, omezení státu. A proč o tom mluvím? Jo, a co chci říct, že z toho vlastně jako plyne to, že pokud tím maximálním cílem je maximalizace kapitálu, tak potřebujeme odstranit všechny překážky, které tomu kapitálu stojí v cestě, a pak logicky etika, zodpovědnost, ohleduplnost, všechny ty hodnoty, o kterých my si tady povídáme, jsou překážkama v maximalizaci kapitálu pro velké firmy, teda je nutno dodat, jo? Protože když bychom ten systém rozebrali, tak on funguje dost jako nerovnovážně. Tak to si myslím, že by měla být jako jedna z důležitých diskuzí, kterou já teda neslyším v naší společnosti. Vůbec minimálně. Na západ od našich hranic ano, ale u nás ji nevnímá. Myslím si, že je to ale přitom to možná nejdůležitější, o čem jsme se měli bavit. To je hrozně dobře, že to říkáš. Mě to zarazilo teď u několika posledních událostí, jako vlastně v době korony, že jo, který se staly, kdy policie nasedla na tatínka bez roušky a nechala tam toho tříletého chlapečka na ulici. Vám se zastřelí na ministerstvu, před ministerstvem, že jo, a my to vůbec jako neřešíme, jako jak mu bylo, proč, jak vlastně ta péče o duši. A že jsme už jenom jako teďko půlka lidí křičí, tomu patřilo tomu tatínkovi, jako, že prostě neměl roušku. A druhá půlka křičí hloupá policie, protože prostě bychom neměli mít roušky. A vlastně hrozně jsme zčernobírali a neřešíme tam vůbec, jako, jak nám v tom všem je. No je tady, pojďme to teda nechat zaparkovaný, ale obecně je tady takový jako by to makroprostředí, ta voda, v kterým ryby plave, není to vidět. Ale přitom to obrovsky ovlivňuje. No ale to je právě metering. No, metering je prostě, my máme jako v tom debateru první, máme na lidech záleží. Tím definuješ vlastně tu úlohu toho všeho, že marketing je o tom maximalizovat zisk. Ano, ano. Je to prostě to zpátky k tomu na lidech záleží. Jo. A to mně přijde nejdůležitější úkol vlastně toho materingu je nás vracet zpátky k tomu, na čem skutečně záleží. Souhlas.